Ahoj lidi, vítám vás u dalšího challenge a dneska tady jsem společně s kým? S Danem. No a co budeme teda dneska, co to bude teda vůbec dneska za challenge? Touch my body challenge. V překladu hádej část mýho těla. Máme tady na to speciální takovouhle čapku, kterou samozřejmě nebudu koukat, vím, že vypadáme jak zakuklenec, ale jako islámista, to neřešte, prostě to budeme mít takhle a Dan mi někam bude strkat ruku, samozřejmě nedopadala. Tak nebude hlavně, tak prostě já budu hádat část jeho těla, prostě někam mi to strčí. To prostě to nechte být. Někam to strčí prostě mi ruku takhle nějak takhle, že jo, já budu hádat prostě, co to má za čas hlavy. Takže začínám já a teďka mi Dan může strčit ruku kam chce teda. No tak, no můžem. No. No kam jako to strčíš? Bude prst. Ne. Ruka. Jaký část? Ta část, počkej, můžu. Tyjo, tak to jsem úplně mimo. Ještě jedno. To bude ten někde tady takhle zápěstí. Jo. Jo, tak vidíte, takže teďka budu na řadě já. Budu někam strkat ruku, nevidíš? Nevidíš, co teďka ukazuju? Nevíš. No tak, můžem? Jo. What? No? Pusa. Ne. Ještě jednou? To bude sotvorný jeho ucho. Ne. No. No, Ještě jednou. Nos. Jo. Dobrý, ne? Jo, teďka mi bude strkat ruku. No. Tak to je poznat jazyk. Ne. Ještě jednou. Tyjo, tak to teda jako... To je hrozně těžký tohleto lidi. Rty? Ne. Tyjo, ještě jednou. To nevím teda jako... Je to teda jako ne... Vůbec co? Ještě jednou. Krk. No vlastně hrudník, část hrudník no, prostě, hlava. takhle je Jo. hrudník. Teďka ty? No tak, já nevím, teďka třeba tak. To je ucho. Ty to úvod. No. A teďka ještě znovu. Hele, jestli si myslíte, že to hrajeme jako idioti, tak si to myslete. Protože jsme idioti. Jo. Tak, teďka budu ještě já, pak bude ještě Dan a pak to ukončíme tento challenge, aby to nebylo zase tak moc dlouhý. Tak, no. Moc si usral. To byl nějaký prst. No jo. Tak teďka poslední Dan, já budu dávat ruku někam. Do prdele. Já! No, dáš mi ruku třeba.
teď co to je? Ještě jednou. Jazyk. Ne, Red. ne, Nos. ne. No tak co? Tak tohle fakt nevím. Já nevím, co se stane, když to neuhodne. Já nevím, teďka já si moc nevzpomínám, nevíš? Nějaký trest? No prostě mu dáme nějaký trest, no, když to neuhodne, tak já ti to řeknu, už to můžeš odklopit. Co to je? Víčko? Jo. Já jsem myslel, pak chtěl jsem říct tohleto, ale to jsem fakt neřekl, že víčko. No takže my to teďka střihnem a já se vymyslím nějaký trest, takže zatím ahoj. Takže lidi, já se vám omlouvám, dal jsem danou podmínku, že u příštího challenge třeba se nebude, prostě nic jsem mu nedal za trest. Takže já doufám, že se vám video líbilo a jedna informace, já jsem mu nedal protože já teďka musím jít ven, že jo, abych neseděl furt jenom u počítače a natáčel nějaký challenge, vlogy a já nevím, prostě něco takového, tak prostě půjdu ven. Doufám, že se vám video líbilo a těším se zase u dalšího. Čau!